V roce 2023 byla Rakovnická Dlaždice druhým ročníkem novodobých závodů na tomto letišti. Počasí hned prvního dne, jako kdyby chtělo předznamenat, jak to bude vypadat po většinu týdne. Zatímco první ročník vyšlo počasí úplně ideálně, tak tento rok rozhodně ne. I tak samozřejmě musel proběhnout úvodní briefing pro téměř 20 závodníků. To bylo v neděli 6. srpna, ale ani další dva dny počasí k létání vůbec nebylo. Bylo hodně oblačnosti a také silný vítr. Středa 9. srpna sice nezačala slibně v noci a ráno lilo jako z konve, ale odpoledne se počasí poměrně rychle vylepšilo. Otevřelo se tak okno aspoň ke krátké letové úloze. Bylo vidět, s jakým optimismem všichni sestavují své kluzáky a jak se těší do vzduchu. Počasí sice nebyla učebnicová plachtařská klasika, ale letět se dalo. Vzhledem ke složitým podmínkám se ne úplně každému podařilo uletět tu minimální bodovanou vzdálenost a tak bohužel úloha nakonec bodovaná nebyla vůbec. Pochopitelně všichni nedočkavě vyhlíželi každý kousek počasí, který by umožnil kvalitní plachtařinu. To nastalo hned následujícího dne, ve čtvrtek, kdy bylo nejlepší počasí z celého týdne. Konečně se utišil vítr a na obloze se začaly připravovat krásné kupovité oblaky. Středeční ráno nebylo počasí, které by ukazovalo na dobrou letovou disciplínu, ale už kolem poledne se začalo počasí vylepšovat a dnes odpoledne se tady poletí aspoň krátká disciplína. Tentokrát se let téměř všem podařil, letělo se více než 300 km a všichni byli spokojeni. Lepší bude dneska v tomhle větru, když budete běhat levým křídlem. No, jasně, ale... Dobrý to bylo, ale já jsem spokojený, jsme si zalítali tohle trošku. A zkoušel jsem v Komutovi ve dvoustovkách. No, a to bychom nechtěli. No, a to jsme teď. Ale jestli jsi... Hlavně, jestli jsi na ve dvoustovkách nepřišli, že? Kamaráde, jestli jsi zkoušel v Komutovi ve dvoustovkách, tak máš outlandy. Pravděpodobně mi dáš outlanding. No. To bylo okolo letiště nebo okolo té chemičky? Okolo letiště to bylo 3 km. Ty ve prostě dopíchnul a letěl se pátky. A my jsme se tam tyhle já jsem nemohl zpátky. No jasně, já kdybych ho píchnul, tak někde přistanu. Jo, prostě. Takhle. Já byl akorát v kůli a tam byly jako aktivní mraky. Tak já šel prostě k těm mrakům. Akorát, že oni na mě prostě za těma kružkama, tam je to vždycky jako vabank. A pak tady byl ještě další slibný letový den, pátek 11. srpna. Podle předpovědi by se mohlo zdát, že bude lepší než čtvrtek. Ale nakonec tomu tak nebylo. Byl o něco horší, ale ne špatný. Lítalo se o 106 a také tento den téměř všichni piloti dolítli do cíle.
Jak jsme tak průběžně sledovali nové a nové předpovědi na blížící se víkend, kdy se také mělo létat, tak ty předpovědi se zhoršovaly. A nakonec nebyla žádná naděje na kvalitní polétání. Bylo už prakticky jisté, že pátek bude druhým a také posledním závodním dnem. Začínal zasilovat příliv teplého vzduchu, což je taková brzda termiky. Projevilo se to vysokou a střední oblačností, postupně přibývající. To bylo v sobotu a kontrolní pilot, který zjišťoval, jaká je situace ve vzduchu, tak ukázal, že se tam nenacházejí téměř žádné stoupavé proudy. Na nějaký přelet nebylo ani pomyšlení a na pilotech bylo vidět zklamání kombinované s nenaplněným očekáváním. Co kdyby se přece jenom během dne situace aspoň trochu vylepšila. Ale bohužel nevylepšila. Večer se dokonce od západu přiblížila řada přeháněk a trochu sprchlo. Předpověď na neděli už byla úplně marná. Piloti sice stále ještě doufali, že by se mohlo letět, ale to se nenaplnilo. Počasí tedy nedovolilo odlétat více než dvě platné úlohy a celé závody tak bohužel nemohou být platné. No ale co už, sešla se skvělá parta, byla legrace, organizace byla skvělá a dobrá byla také nálada, navzdory počasí. Víme, že každý rok není posvícení a když krásně vyšel loňský ročník, tak třeba stejně krásně vyjde ten, který bude napřes rok. A my se budeme těšit na všechny piloty, kteří si do Rakovníka přijedou zalétat.